Já mám za to, že to je něco trošku jiného než řešení veřejného prostoru. Já mám za to, že ten veřejný prostor je vlastně nás všech, že to prostě není jako ten můj byt, do kterého vlastně bych vám jakoby chtěl zasahovat, ale že to je vlastně prostor, to náměstí, které doopravdy, o které se má diskutovat v nějakém větším, na větším poli, a vlastně jsou to vlastně prostory, které vlastně se financují z veřejných prostředků, a díky tomu mám za to, že vlastně tady má být jakýsi koncept, který vlastně má ideálně samozřejmě vzejít třeba z architektonické soutěže a má se o tom vést jak vlastně debata s laickou veřejností, tak potom následně hlavně debata v odborných jako kruzích. Mám za to, že vlastně dospíváme k té základní věci, co tu naznačil pan architekt Lubič, prostě o tom krčku a o horním náměstě výměně světa se momentálně v odborném kurzu jakoby ta diskuze nevede žádná. Nevede se žádná diskuze. A to je podle mě zásadní chyba. Dělá se teď něco ad hoc, prostě zřejmě se doopravdy plní nějaké předvolební sliby a mají si sem dát prostě lampy, které podle mého názoru jsou takovým jako výstřelem možná v 80. letech v době postmoderny by to třeba bylo zajímavé svítidlo, takové to svítidlo, které reaguje na ty lucerny, ale trošku jiným způsobem, tak bych si řekl, dobrá, to je asi zajímavý design, ale ta lampa je doopravdy typová a najdeme ji především prostě někde před supermarkety, v parcích a tak dále. Není to prostě typ lampy, která by měla stát na nejvýznamnějším náměstí v Olomouci, kde je prostě sloup UNESCO. To prostě není typ lampy, která svým designem tu má být. To je jedna poloha. Druhá poloha, která vlastně souvisí i s tím naším tvarováním té plácačky, je způsob osvětlení. Což je velmi důležitá věc a ta hrála vlastně důležitou roli i v návrhu, v samotném koncepčním návrhu. Spoluautorem celého vlastně toho konceptu osvětlení je již bohužel zesnulý pan architekt Ladislav Monzer, což je jeden z největších odborníků na osvětlení, nebo byl jeden z největších odborníků na osvětlení u nás. A on věděl společně s námi, že horní náměstí je poměrně velmi složitý prostor, který je obrovský. A není možné ho nasvětlit jednoduchým způsobem. My jsme v našem záměru nechtěli na náměstí umístěvat velký počet lamp, proto vlastně jsme zvolili poměrně velké rozestupy mezi lampami a zvolili jsme právě ten typ toho nepřímého osvětlení, protože ten je výhodný v tom, že vlastně to světlo dokáže ideálně rozptýlit, dokáže to světlo nasměrovat před sebe a dokáže vlastně dobře osvětlit plochy, což ukázaly všechny vlastně ty výpočty, které vlastně jsme si nechali dělat. Není to teda jenom ten estetický jakoby vzhled, ale je to i technická věc. A je zřejmé, že vlastně klasická lampa, ať už jakoby typu Thor, nebo typu Urban Star, nebo jakákoliv jiná, to je vlastně jedno. Ten prostor vlastně dobře nikdy nenasvětlí. Protože i z těch výpočtů, co si teďka nechali dělat město, ty místa, která jsou dneska tmavá, zůstanou tmavá. Proto vlastně se město také rozhodovalo, že třeba před ty kratší strany radnice tam musí přidat další lampy a tak dále. Což vlastně jakoby souvisí s tím, že už od začátku pracuju s něčím nekoncepčně. Není to vlastně věc, která je právě vedená v tom odborném kurzu, kdy vlastně jakoby hledám jak design, tak technické parametry. A to tu právě není a to nám vadí. A mám za to, že vlastně tato rovina je zásadní. A pokud vlastně si město myslí, že to vyřeší samo, tak já musím říct, že to nevyřeší samo, že to bude špatné řešení. Děkuji za příspěvek. O slovo se hlásím před přednost. Takže dovolím vám představit pana Dobnera, který je takový pro mě oživlá esence lásky k historické Olomouci. Já se s tím znám od listopadových dnů roku 89. Možná, že stále ještě pracuješ na radnici. Možná tě vyhodně budu aktivitám a patříš právě k lidem, kteří bojují usilovně o to, aby Olomouc měla co nejvíc takových artefaktů, které jsou spíš historických. Takže já si toho vážím jako občanský princip. Pokud
takový všichni, tak si myslím, že ta společnost bude sklétat, ale naslouchujeme si a diskutujeme. Hezký večer. Myslím si, když začnu od začátku, že tady je základní zásadní problém. To je památková rezervace historické centrum, čili podle mě by o něm měli rozhodnout památkáři. Není tady hlavní architekt, který tak jak to vyřešil elegantně například v Kroměříži, kde stačil hlavní architekt, zastupitelstvo se rozhodlo a technické služby zrealizovali. Co se týče toho prostředí, kde teda o čem, jaká světla by tam měla být, já od začátku tvrdím, to od toho roku 2000, že tady byla světla na začátku 20. století, která harmonicky doplňovala atmosféru historického centra památkové rezervace. Protože památkáři NPU, jejich poradní hlas, je pouze poradním teda hlasem, závazné a rozhodující to kulaté razítko na magistrátu. A tam se odehrávají takové věci, že zkrátka jsme svědky, dostaneme se až do této fáze. Podle mě neměla vůbec proběhnout ta soutěž, která proběhla, s architekti HŠH, kteří vyhráli teda tu soutěž, v projektu, který je vítězný, škoda, že ho tady nemáte zveřejněný, výborně, protože spousta toho, co tam je, ve vítězném projektu na tom náměstí není. Například jenom vzpomenu kašnu, a ta tam teda není, nejsou tam světla, nejsou tam stožáry na vlajky. A teď to klíčové je to provedení, výsledek je takový, že po celou dobu se vedou debaty, proč je tam tak málo světla. Architekt, který říká, že výjimečné světlo, které tam současně teď, prostě museli umístit, protože běžel nějaký termín, to je přece totální nesmysl. To světlo je tak výjimečné, že je na lascích na mostu přes řeku Moravu, čili jenom aby, jak lze lehce manipulovat tou představou, co je výjimečné a co není. Když si vzpomenu vývoj laviček, který ještě není ukončen, 14 let po vítězném předvedení, nefunkčního vzorku, kopie a tak dále, to pokud by někdo měl zájem na to téma, bych mohl potom dál jako takhle se bavit. A když si vzpomenu na ty pásky měděné, vy jste tady poučoval o nějaké oxidaci, váš kolega Hájek v divadle hudby ukázal papír, na které měl z nějaké zkušebny, že prostě ty pásky nekloužou. Prosím vás, na této úrovni, pokud se bavíme, tak je opravdu už, je to mimo rámec, jenom ztrácíme čas. Čili to, co jste předvedli, je neživotné za celou dobu, jsou neustále úpravy. Když se mělo řešit Dolní náměstí, navrhoval jsem, aby bylo Dolní náměstí vyřešeno v duchu zase začátku toho 20. století udržený ten celek, čili tam patří ten mobiliář, který není problém v jiných městech jako Praha, Kroměříž, Hranice, je tady nějaká Štramberská trůba a podobně, ano, udržet. Je to jenom otázka rozhodnutí. Čili tady nebyla idea, tady byla okamžitá realizace a vůbec už komunikace s občany. Jinak tady, vy jste za sociální demokracii, pane Staňku, ale já teda nejsem politiky moc, ale pan Desařík byl jeden z těch hýbatelů, který to dovedl do této fáze. To je v pořádku, no mně se to nezdá, tak to byly jeho první reakce, přitom když bylo to ta světla byla spuštěna. Čili od té doby nesvítí, ubývá jich a teď hledáme nějaké a zase nouzové řešení. Já teda zklamu tu debatu, jestli z krčku anebo ne. Já tvrdím, že v tomto to nemá být, že pořád je tady historický celek, kde by měly být historické lampy, které tady na začátku 20. století byly. Dotvořily by tu atmosféru a celý by byl uzavřen v celé památkové rezervaci. Nevymýšlet, jestli je to krče, jestli je to vlevo, vpravo. Prostě je to ocitu o schopnosti. Asi tak v této fázi. Děkuju. Já, jako když předám slovo, myslím si, že tu zaznívá jedna důležitá věc, ale že to je o komunikaci. A já jsem hrozně rád a myslím, že máme být na co pyšní, že tu existují mladí lidé, absolventi této Alma Mater, a jsou to absolventi většinou katedry dějin umění, kteří založili Sdružení za krásnou Olomouc a který dnešní večer zorganizovali. A to, že se učíme debatovat, že učíme argumentovat a naslouchat si, je ta naděje, že se do budoucna vyvarujeme
těchto smíšených pocitů. Takže já si myslím, že je právo každého mít svůj názor, ale to nejtěžší je udělat konsenzus demokratický, aby jsme vytvářeli za společné prostředky věci, hodnoty, upravovali ty věci tak, aby to mělo prostě profesionální úroveň. A ten profesionalismus je v tom, že jsou to opravdu disciplíny, které se studují, že tu jsou příklady ze zahraničí a zaplať pán Bůh, dneska můžeme cestovat a čím víc cestujeme, tím víc můžeme srovnávat. A ten koncept, který tu Honza Šepka s kolegy přinesl, nebyl jejich výmysl. To pojetí toho scénického nasvětlení byla záležitost, která opravdu oslovila svět, byla v Itálii úspěšně prezentovaná a v dnešní magické Filipe Jakubovské noci, proč se jakoby nepotěšit tou šikanderovskou atmosférou ze střežavého náměstí? Možná, že nebylo dotaženo zcela osvětlení těch fasád, možná tam je nějaká rezerva, která měla být, ale i toto je pro mě kvalita. A naslouchejme, diskutujme, a já předávám slovo panu primátorovi, ale nejprve panu Lechu. Já si jenom krátce zareaguju na pana Daubnera. Mně kdysi dávno, když jsem poprvé se s tím seznamoval, také připadalo, a dodnes bych proto horoval, že by tady měly být historizující lampy, ale to byla podmínka předsunutá před závorku, jakoby. To bylo řečeno, že toto je nepřípustné. A na tom se zhodli zhodou okolností památkaři, jak našeho magistrátu, tak Národního památkového ústavu. A to byla jakoby podmínka, s kterou jsme museli pracovat. A proto jsme dospěli až do toho stavu, v kterém dneska jsme. Nevím, já z toho mám takový smíšený pocit z té debaty. Pane moderátore, pane architekt, který už jste v roli moderátora, tak já si myslím, že moderátor, když už ne svými názory, svými slovy, ale aspoň svoji dikcí by měl být nestranný. Ale to jenom tak bokem vůbec nechápu, protože s námi tady bojujete. Možná k té oxidaci korozy, či čemu toho hliníku. Já tady mám závěr nějaké odborné zprávy týkající se nutnosti výměny osvětlení toho horního náměstí. Je to jeden odstavec, já to s dovolením přečtu. Malá svítivost stávajících lamp není hlavním důvodem k výměně veřejného osvětlení na horním náměstí. Je to jejich špatný technický stav. V současné době chybí na náměstí 4 sloupy veřejného osvětlení, které musely být demontovány z důvodu narušení statiky spodní části stožáru vlivem klimatických podmínek či havárie. Na demontáž či výměnu je v závorce zralých několik dalších svítidel. Firma Thorn ukončila již výrobu těchto stožárů a nelze tedy nahradit demontované sloupy na horním náměstí stejnými svítidly. To možná jenom k té poznámce pana architekta Šepky. Já jsem se právník, ale tuším něco o oxidaci hliníku, ale jenom tak na okraj, možná to, co vedle mě říkal kolega Staněk, hlavním akcelerátorem výměny osvětlení horního náměstí byla Rada města Olomouce, která byla pod vedením pana Žena Tesaříka, zástupce ČSSD. Co jsme se, tady mám pár poznámek, co jsem tak jakoby zaslechl v průběhu té debaty, kdybych tušil na začátku, že se mi dostane mikrofon po hodině a půl, tak ho na začátku nedám z ruky. Myslíte si opravdu, že ocenění Red Dot Design svědčí o nějaké partiovosti toho výrobku, který na světle ten krček, pane architekte? Já si to rozhodně nemyslím, tímto ocením se mohou chlubit pouze nějaká přesně úzce vymezená množina výrobku a myslím si, že to ocenění je i mezi odborníky velmi, velmi ceněné. Bavili jsme se o nějaké efektivitě vynakládání veřejných prostředků. My se zde bavíme o tom, že rekonstrukce, výměna nasvětlení horního náměstí při variantě, kterou doporučuji já, na základě které postupuje Rada města Olomouce, se kterou se ztotožnila Rada města Olomouce, bude stát městskou kasu částku ve výši 1,6 milionu korun. Varianta, kterou navrhuje pan Šepka, je asi o 30% dražší. To možná k té efektivitě vynakládání veřejných prostředků. Možná k tomu, zda je slyšená veřejnost. Jestliže já mám na svém stole petici, kde je podepsáno několik tisíc našich spoluobčanů, kteří si prostě nepřejí osvětlení, které bylo součástí toho
vítězného návrhu pánu Šépky, Hájka a omlouvám se, zapomněl jsem to třetí jméno, tak prosím, já na to musím nějakým způsobem reagovat. A musím na to reagovat o to rychleji, že opravdu ten technický stav toho obsvětlení, toho horního náměstí je natolik tristní, že je potřeba reagovat opravdu rychle. Ale co mě mrzí nejvíce, je to, že nejste nestranný. Děkuji. Takže já mám na své hlavě máslo teďka, že jsem nestranný moderátor, já nejsem moderátor, já jsem opravdu architekt, byl jsem osloven společnosti Za krásnou Olomouc a tu nabídku jsem přijal. Omlouvám se, že nejsem opravdu asi ten optimální moderátor, nicméně já se budu snažit polepšit, nebudu ventilovat své osobní názory. Vzadu se hlásí architekt Jiří Finger, který myslím, může říkat své názory, není moderátor tohoto večera. Potom poprosím tady pana magistra Chupíka, aby třeba zareagoval na to téma, co tady pan první náměstek říkal, že památkáři omezili a determinovali do jisté míry ten vývoj těch věcí. Takže pan zahraniční architekt Finger. Finger, vedu studio Artflora a vedl jsem také neúspěšný soutěžní tým 20 lety, pak jsme kolegy Hájka, šéfku vlády, bránili v divadle hudby a tak dále a tak dále. Samozřejmě tenkrát jsme zaplakali nad ztrátou stovek nebo možná tisíce hodin, ale potom, co se strhlo s vítězným kolektivem, tak jsem rád, že jsme neuspěli. Já jen připomenu náš přístup. Samozřejmě náměstí bereme jako trojrozměrný scénický prostor, který takovýmto způsobem musí být řešen a pochopitelně ctíme i zásadu teda našeho Kamila City, který byl velkým nebo prvním tvůrcem města Olomouce. Pochopitelně scénické osvětlení patří k této veřejné scéně a my jsme se chtěli zásadně vyhnout debatě o jakýchkoliv tělesech a naopak jsme v rámci tohoto přístupu navrhovali, aby namísto nákladů na osvětlovací tělesa ku příkladu svítila celonočně okna radnice, aby byly nasvětleny zajímavé fasády města, aby byl nasvětlen parter náměstí a součástí našeho přístupu byl i, co se týče teda Arionovy fontány, tak světelný hologramový fantom, kde by z několika kamer byl prostor nasvětlován a vytvořil dominantu teda trojici. Samozřejmě tady tyto názory se domnívám překročily asi nebo přišly příliš brzo, takže tomu nebyla věnována pozornost. Nicméně se domnívám, že otázka scénického nasvětlení by stále stála za úvahu a už tady padl teda Salzburg, připomenu Ženevu, možná Frankfurt a jiná významná města, která se popejdou do značné míry, kde bez osvětlovacích těles a vypadají dobře nasvětlená, vypadají kouzelně a znova opakuji, že tyto historické prostory města jsou veřejnou scénou. Ano. Takže bych rád, aby se tato debata nesoustředila pouze na tělesa a znova opakuji, těleso, které svítí, nikdy v historickém prostoru nevypadá dobře. A když v historickém prostoru vypadá dobře, tak nesvítí. Děkuji. Děkuji. Předávám slovo panu Matěji Kupíkovi, protože na památkovou péči tu zazněly určité výtky nebo názory. Ano, výtky často a v podstatě neustále. Tak. Možná to bude vypadat trochu zmatečně pro vás, ale to, proč se shodujeme v tomto výjimečném případě s odborem památkové, oddělením památkové péče,
péče magistrátu města Olomouce je ustanovení z výnosu o městské památkové rezervaci, které nám říká, že při nové výstavbě a při vnější úpravě nechráněných prostor se má dbát architektonických vztahů a má se do toho prostředí vstupovat přiměřenými prostředky současné architektonické tvorby. Typová historizující lampa, přivezená odkudkoliv, je výsledek architektonické netvorby. Nevím, jestli to je pochopitelné, co říkám, ale já jsem se snažil s kolegou Šepkou a bývalým primátorem tohoto města nalézt víc jak rok nějakou řeč pro to, aby město Olomouc pustilo znovu do hry ty plácačky, aby se památková péče, dejme tomu i občané, dokázali s tím vyrovnat, protože určitě je to prostě pro mnohé traumatizující. Myslím si, že by to šlo, i když je to na hraně a také v tom vedu určitý vnitřní boj, ale v tomto případě je pro mě velmi cenný ten princip. Ten princip, kde se vlastně bere ta architektonická kvalita, že? Kde se bere, kdo nám ji zaručí. Každý z nás je souborem nějakých subjektivních estetizujících soudů, ale jedním z mála případů, kdy tak může se stát, je architektonická soutěž a nerespektování výsledků mi přijde prostě nešťastné. To je zatím všechno. Děkuji. Já tady dám ještě slovo, intenzivně se zahlásím panu Jiřímu Williamu Daubnerovi. Nedám, já bych nezareagoval, protože si myslím, že to pan architekt určitě architekti vědí, že to nejdůležitější je, aby to, co stvoří, vycházelo z atmosféry místa. To myslím nepostřehl tady z MPU pan ředitel, nechci ho teda, asi když se domluví památkáři, tak to může být jakkoliv, ale to je velký omyl z mého pohledu o veřejném prostoru, památková rezervace, historický centrum. Já v něm bydlím, já jsem do něho utekl, abych si ho užil. Mluvíte o nasvětlování fasád, kde proč okraví měly svítit, proto, aby svítila? Ne, tam mají bydlet lidé. A ty lidé se postupně z toho centra vytlačují, mizí, to umírá a je to skanzen. A to je ten nejděsivější výsledek vašeho snažení. Děkuji. Tvrdá slova. Dobrý večer. No, já bych chtěl se představit, já jsem pracoval 30 let v cizině, v Německu, ve Švýcarsku jako operní režisér. Takže jsem měl taky možnost nasvětlovat kulisy a byla to součást mého povolání. Já, když se dívám na to nasvětlení Olomouckého náměstí, tak se mně to zdá být tak žalostné a tak nedokonalé, že mě skutečně z toho bolí zuby. Jo, já teda nevím, pan architekt Šepka pořád mluví o nějakém společenském sále, ale společenský sál, tam patří taky lidé. A vy jste prostě z toho společenského sálu ty lidi vyhnal, že tam není žádná atmosféra, že tam, no běžte se, pane architekte, běžte se podívat večer na Olomoucký náměstí, tady je, a běžte se podívat přes den, no vy žijete v Praze, vy nežijete tady. Jo? Vám se to snadno jako povídám, protože jste vytvořil prostě něco a samouspokojujete se tím. Jo? Ale pro lidi jste neudělal tady nic. Náměstí v létě je skanzen, je to mikrovlnná trouba, kde není nikdo, tam není jeden strom, tam není jeden stín. Podívejte se na historické obrázky Olomouckého náměstí. To vypadalo úplně jinak. A vy jste ty lidi z tohoto společenského sálu, kde společenský sál, vy jste ty lidi prostě z toho sálu vyhnal. Víte, nezlobte se na mě, ale já jsem Olomoučan tělem i duší a žiju tady už hodně dlouho, no a prostě s váma absolutně souhlasit nemůžu. Já jsem pracoval ve městě, jako je Regensburg, jako je Salzburg, jako je Koblenz, jako je Lübeck, a to jsou historická města, kde byste se měl jako jít podívat, jak si prostě zachovávají v
každou historickou hodnotu, každou historickou, každou římsu, každou lampu, každou luternu a tak dále. Vy jste to prostě tady všechno zcizil, je to tady prostě sám nějaký element takovýhle lampy, který já vidívám na parkovištích v Německu, na nějakých zónách, kde je velikánský provoz. Běžte se podívat na Hradební ulici v Ostravě. Tam takovýhle lampy jsou, tam je provoz, tam se nenadechnete, jak je to auty prostě frekventovaný. Jo? No, takže mě nepovídejte, že prostě pro ně pro Olomouc něco děláte. Vy děláte všechno proti a děláte jenom pro sebe. Děkuji. Dávám tímto slovo náměstku primátora tam Holpochovi, který odmítl se mnou do pléna, do představenstva a o to radši mu dám teďka slovo, že si ho vzal z pléna. Já děkuju za slovo, hezký večer. Já jsem do toho pléna nešel, aby tam bylo místo pro našeho koaličního partnera Ivoše Vlacha, oni by kolegové těžce nesli, že jsou tam dva ODSáci a od nich tam není nikdo. Já s dovolením budu sedět, ten důvod není neúctivost vůči auditoriu, ale mám tady několik poznámek, ale úplně na úvod. Tak. Úplně na úvod bych chtěl poděkovat organizátorům za to, že se tomuhle tématu věnují a za to, že vlastně svolali tuhletu debatu a jako poděkování města právě probíhá ohňostroj v tuhle chvíli. Myslím, že zhromáždili na svých webových stránkách neuvěřitelné množství podkladů, které byly zajímavé i z toho historického důvodu a tam se člověk dovídá, jak strastiplná a dramatická a dobrodružná celá ta cesta od toho roku 95 byla. Ale chci říct, že navzdory tomu, že tady probíhá poměrně vášnivá debata, já osobně s námi to opustíte. Se nedomnívám, že to je nejdůležitější téma, které hýbe naším městem a předurčuje naši úspěšnost. Troufám si to tvrdit z toho důvodu, že náklady na výměnu lamp byly tady zmíněny, pohybují se někde kolem 2 milionů korun, to je zhruba týden kolem provozu Moravského divadla Olomouc. Je to věc poměrně krátkodobá. Když se podíváte, vzpomenete si na úvod, jak tady byly ty historické pohlednice, možná jste si všimli, že ani na jedné z nich nebyly stejné lampy. Ty lampy se v historické době mění tak rychle, že si myslím, že pro budoucnost našeho města to není to nejdůležitější téma. Zároveň je to téma, kam se strašně silně promítají subjektivní kritéria, každý z nás to vidí nějak jinak. A pro mě osobně je to téma, které je třeba úplně nesrovnatelné s odchodem armády z Olomouce, kterého jsme svědky a které pokládám z dlouhodobého důvodu za mnohem důležitější. Ale je to zároveň téma, které se stalo symbolem. A proto je důležité a proto hýbe tou společností. Dokonce na začátku tady pan moderátor to téma symbolicky postavil jako souboj pravdy a lásky se lží a nenávistí. Proto se tady tak přeme, proto je to téma plné emocí. Já myslím, že k němu lze přistupovat, aspoň podle mého názoru, se 4 různých pohledů a ve 3 z nich se neshoduji s pohledem pana architekta Šerky, v jednom překvapivě v tom asi nejdůležitějším se s ním shoduji. Myslím, že tím prvním pohledem je pohled technický, kam spadají všechny ty otázky svítivosti těch lamp, nákladovosti, kolik stojí ta investiční část, kolik bude stát údržba, kolik se tam propálí elektřiny a podobně. Myslím, že ta debata, která probíhá mezi panem architektem a panem primátorem formou otevřených dopisů, všechny ty argumenty postupně obsahuje a nemá smysl tady opakovat. Potom je to určitě téma estetické, jestli prostě ta lampa Urban Star je zločinem proti lidskosti, jestli to je výprodej, který je z plastu a který se hodí maximálně k supermarketům. Osobně se domnívám, že není příliš velký rozdíl mezi tím, co na to náměstí umístil v projektu pro stavební povolení architektonický tým HŠH, neboť ta stávající lampa Thorn je bez pochyby také katalogovým produktem, který v sobě obsahuje plastové prvky, bez pochyby je. A jestli tedy vy vidíte diametrální rozdíl mezi těmi dvěmi typy lamp, já osobně ho nevidím.
ale jak říkám, je to subjektivní pohled. Také nerozumím tomu, jak je možné, že tedy tenhle ten plastový šunt Urban Star byl vybrán tou hodnotící komisí, kde byli zástupci obou památkových institucí na Dolní náměstí a na Horní náměstí, naprosto nepřípustný, ale nechci zapředávat takhle hluboko. Potom je tam pohled právní, to asi rozhodne soud, jak jsem se dočetl v novinách, jestli zkrátka to řešení, ta rekonstrukce nějakého prostoru vytváří autorská práva na celý ten prostor jako takový, to se uvidí, já právník nejsem, ale pak je to ten pohled principiální, který tady zaznívá nejčastěji a který, jak jsem měl možnost se dočíst na vašich webových stránkách a jak tady bylo promítáno, je vlastně tím leitmotivem vyjádření odpory ze strany odborné veřejnosti, a sice když proběhne nějaká soutěž, jestli je správné, aby se ten vítěz a ten vítězný návrh měl respektovat. Já se jako obecně domnívám, že ano, že to tak má být. Ale zároveň si myslím, že to v žádném případě neznamená, že výsledky té soutěže, jednotlivé komponenty, by neměly být předmětem veřejné debaty a předmětem kritického zkoumání. A jsem přesvědčen, že ten projekt jako takový, byť se to Horní náměstí líbí, zcela objektivně během té doby dokazuje, že má řadu nedomyšleností nebo vad nebo chyb. Jsou to tady ty zmiňované lavičky, doporučuju fakt každému, aby si na ně sedl. Je to ta dlouho se táhnoucí historie kluskosti těch osazních pásů. Jsou to záležitosti, které souvisejí se stojany na kolo. A v podstatě každý ten komponent se buď musel upravovat, nebo se o něm nějakým způsobem diskutovalo. A myslím si, že to je debata, která a priori není zločinem proti lidskosti a že se má vést a že to dílo se má v průběhu času vystavovat takovému hodnocení. My jsme tady obviňováni z toho, že jediným naším motivem je, že v hysterii před volbami chceme splnit náš předvolební slib a zajistit si nějaké hlasy. Já vás chci všechno ujistit, že kdyby to byl z naší strany politický populismus, tak buď prosazujeme na Horním náměstí proti vůli všech odborných orgánů historické lampy, nebo jsem bytostně přesvědčen, že většina občanů by si tam přála nějaké historické kandelábry. Nebo bychom tady seděli v jedné lajně s našimi kolegy z řad odbornosti a přesvědčovali vás o tom, že nejlepším řešením pro Olomouc jsou plácačky, protože by nám to bez pochyby přineslo poměrně laciné politické body a byl by to z naší strany jistě chladný kalkul a populismus. To, proč se rada ubírá úplně třetí variantou, to jsou ty Urban Stary. K tomu já mám osobně vysvětlení a sformuluji ho v dotaz, prosím, na všechny naše panelisty. A jak si já jsem se osobně rozhodl na základě vizualizací umístění obou těch typů lamp na Horní náměstí. Pan ředitel Kupík tady říkal, že ty nové prvky, které umisťujeme do historických prostor, nemají dominovat, že to mají být přiměřené prostředky moderní architektury, které mají ten prostor doplňovat. A mě by zajímalo teď jako opravdu úplně otevřeně, jestli jste přesvědčeni o tom, že ty navrhované plácačky jsou přiměřeným prostředkem moderní architektury, který ten prostor dotváří, nebo zda mu náhodou nedominují. Děkuji za služeb, velice pěkný příspěvek. Tam se hlásí další lidé. Já jenom malinkou vsuvku, asi to bude profesionální, ale první, co bylo, když jsem se s Honzou Šedkou viděl dneska, tak jsem položil, že byl málo času tady o otázku. Řekl jsem, Honzo, je tu vztah architekt a klient. A v rámci toho vztahu byla debata, byl jsi osloven, abys nabídl plán B oproti plácačce, uměl jsi nabídnout plán B, kdyby to investor požadoval, a on řekl ano. A já myslím, že ta tragédie toho, co dneska diskutujeme, je v tom, že ta diskuze nebyla. Že se nesedělo u stolu a ten zástupce, volený zástupce, řekl, není tu vůle, převažuje jako tlak, aby to bylo jinak. Umíš na to architekta zareagovat, a architektura je dialog. Architekt je mediátor v podstatě. A toto mě osobně
ne jako moderátorovi, ale jako architektu Martinu Lubičovi, který tady 10 let burcuje žijící architekty v Olomouci, jako vadí. A teďka předám slovo tamté slečně vzadu, nebo dámy, která se hlásila o slovo. Protože to je trošku blíž, ta Šumara není úplně nejdelší. Já se jmenuji Alžběta Smejkalová, já v podstatě v Olomouci žiju celý svůj život. Kdybych se měla nějak představit, už teďka bývalou studentkou taky místní univerzity, mám za sebou nějaký asi dvouletý pobyt ve Francii, takže jsem tak trochu i cestovala, myslím si, že můžu třeba Olomouc srovnat i s jinými evropskými městy, ale myslím si, že tady proběhla teďka docela i kritika náměstí toho návrhu, který byl vybrán, vyhrál a který byl realizován. A což ale si nemyslím, že je úplně jako předmětem dnešní debaty. Já si myslím, ta debata měla být hlavně o osvětlení. A takže si myslím, že kritika už vybraného a realizovaného návrhu není na místě. A potom jsem ale chtěla vlastně říct, že mně přijde, že v podstatě jsou na náměstí nějaká světla. Jako první problém se bylo prezentováno nedostatečné osvětlení. Já mám pocit, že teďka třeba už ten problém zase takový není vzhledem k tomu, jak je nasvětlená radnice. Svatá Trojice, že tam určitě není taková tma, jak jsme mohli vidět na tom obrázku, který byl v volební kampani jedné politické strany, že to opravdu nebyl reálný stav. Takže jsem si v podstatě říkala, jako jestli se ta světla musí opravdu měnit. Teď tady padl argument, že se musí měnit z technického důvodu, protože korodují a už prostě dál nemůžou být používána. A tak jako teď si říkám, a proč se automaticky nevymění za světla, která byla v původním návrhu, který byl označený za vítězný. Jako mě tady to, teď to říkám jako naprostý like, ale přijde naprosto logické. A hlavně mi přijde, že ta debata dneska tady o tom neodpovídá absolutně tady na tuto otázku. A v podstatě je to tady nějaká kritika zpětně návrhu, který už je odsouhlasený, který vyhrál. A takže to je asi tak jako můj příspěvek. Berte to jako příspěvek lajka. Děkuji. Já se vám to tam vysvětlá. To byla hodina a půl a něco od začátku naší debaty. Takže budeme do finále. Poprosím dalšího diskutujícího, je to architekt Tomáš Pětek, můj kolega. Takže opět nemoderátorský, ale možná subjektivní názor. Dobrý den, bezpolek. Já bych se chtěl trochu Honzovi Šepkovi omluvit tady za tu atmosféru, která tady je, protože si myslím, že se tam zaslouží, jo? Že přinesl Olomouci jako nejlepší kousky architektury, které tady ve městě jsou, a tak se omlouvám. Chtěl bych jenom říct asi tři slova za klub architektů Olomoucka. My jsme poměrně nesourodá skupina, máme opravdu různý názor na to, jestli by nám náměstí měly být plácečky nebo nějaký jiný typ světel. V tom se nezhodneme, ale rozhodně se zhodneme v tom, že autor vítězného návrhu proběhlé architektonické soutěže, které se tady zadalo město za veřejné peníze a dostalo za to oceňovaný návrh. Takže prostě autor takto oceněného a téměř dokončeného návrhu by měl být prostě ten, kdo dovybere a dořeší prostě to své dílo. Že mi to připadá jako prostě, kdyby sochař sochal sochu a prostě nezbylo mu v jednu chvíli na ruku a teďka byste vybírali prostě někoho jiného, kdo by tu ruku jako měl domodelovat, jo? Nebo prostě lékaře v podobné situaci. Chtěl bych se zeptat na dvě věci. Chtěl bych se zeptat Honzy Šepky, jestli to náměstí je z mnoha důvodů kritizované i z hlediska toho osvětlení. Chtěl bych se zeptat, do jaké míry ta dnešní podoba osvětlení na tom horním náměstí odpovídá soutěžnímu návrhu. Jo? Jestli to je
z 50%, z 30% nebo tak, nebo podle soutěžního návrhu, protože si myslím, že ta kritika může být jako kdyby vyvolaná tím, že tam svítí teďka něco jiného. Pak bych se chtěl zeptat Honzy Šepky na to, uplynulo 20 let, za tu dobu se změnily předpisy, jestli město v těch, když říkáš, že jste s tebou bavili, jestli nějakým způsobem formulovali jako kdyby nově zadání, jo? Protože si myslím, že když se po 20 letech přijde jako k tomu samému problému, je třeba vlastně znovu tu věc jako kdyby zadat. A potom bych se chtěl zeptat všech přítomných. Architektura je takové jako složitý řemeslo, které má funkční stránku a má estetickou stránku. Tu funkční je samozřejmé, že z mnoha různých i technických jako kdyby hledisek je mnoho lidí to schopných posuzovat. Ta estetická stránka je věc vysoce individuální, ale taky vysoce odborná. Chtěl bych se zeptat, jestli si myslíte, že Horní náměstí je umělecké dílo. Děkuji. Vlastně Horní náměstí je stále pěší zónou jako celek, to znamená, že i zde jakoby se může jakýkoliv autor, i kdybych to nebyl já, dovolit poměrně vlastně širší spektrum vlastně dodržování nějakých vlastně spíš doporučených norem. A vlastně i toto osvětlení, které je tu dneska, tak vlastně není v rozporu vlastně s normou. Spíše vlastně je to otázka zaprvé pocitová, jestli někomu připadá, že na náměstí je dostatek světla nebo ne. Někdo vlastně to považuje za dobré řešení, že vlastně je tu spíš vlastně takové to intimnější vlastně osvětlení, někdo naopak v tom vidí tu nevýhodu, že vlastně je tu tma. To je asi subjektivní názor. Já to spíš vidím v té úrovni, že vlastně my jsme neměli možnost to náměstí dokončit vlastně tou lampou s tím nepřímým osvětlením. A vlastně všechno i rozteče té lampy a tak dál se právě vlastně stanovovali především vlastně na tu lampu, na tu plácečku. A mám za to, že vlastně i to osvětlení, které by se nakonec udělalo, tak by ukázalo, že vlastně dojde k rovnoměrnějšímu osvětlení celé plochy náměstí, protože doopravdy ty plácečky to světlo dokáží dobře vlastně rozprostřít. Ať už ty stávající lampy, ale bude to vlastně i typ toho světla těch Urban Starů, budou dělat to, že vlastně nám budou svítit do očí a budou vlastně vytvářet takový nepříjemný efekt vlastně světla jak na zemi, které bude přesvětlené, tak vlastně v tom očním kontaktu. A právě bude docházet i k tomu, že ty lampy, to vlastně je také otázka i na radnici, jestli v tom mají jako jasno, budou oslňovat přesně ty první patra těch okolních domů, což byl i právě pro stavební povolení. Příkaz hygienika, že to nesmí být. A i proto se tam dávaly ty lampy s tím nepřímým osvětlením. A nebo ty lampy TOR, které mají ty stínítka. Aby k tomu nedocházelo. Právě proto. Ty lampy Urban Star mají poměrně ostré světlo, to znamená, že vlastně k tomu přesvětlení těch prvních pater bude docházet. Bude to velmi nepříjemné. A myslím si, že vlastně dojde k tomu, že tma bude v těch místech, kde je stejně, a budeme mít přesvětlené chodníky. Já myslím, že to nebude šťastný stav z hlediska vlastně osvětlení. A myslím si, že pokud vlastně se bavíme o tom, že má dojít k větší intenzitě osvětlení, tak já jsem přesvědčen, že vlastně i ty výsledky, které si město nechalo zpracovat, ukazují na to, že vlastně ty Urban Stary mají úplně téměř stejný světelný tok jako Torny. A to je v těch výpočtech, co jste si nechali dělat. Urban Star má 2696 lumenů, zatímco Torn, když by se o něj někdo staral a vlastně vyčistil tu
ten světelný zdroj, tak má 2600 lumenů, což je úplně stejné. Je to škoda, že se neustále vlastně městem zkresluje celá řada vlastně faktorů, že vlastně jakoby se nemluví nějakým způsobem na rovinu, a ono to souvisí s tou komunikací, s tou diskuzí. Prostě ta diskuze tady není. A já mám za to, že vlastně tady několikrát padlo, že se má třeba ten návrh dokončit podle toho vítězného návrhu. Já bych samozřejmě byl rád, ale byl bych vlastně ještě radši za jednu věc, kdyby došlo aspoň k té komunikaci mezi námi a radnicí. To bych byl mnohem radši. Já si myslím, že děkuji za slovo. Já jsem už dlouho mlčel, možná, že jsem se diskvalifikoval sám hned na začátku tím, co jsem řekl. Nicméně činil jsem si pár poznámek, které přece jenom, a já už to vezmu jako určitý závěr i toho svého vystoupení, a pokusím si odpovědět na otázku, jestli vnímám náměstí jako umělecké dílo. Zazněla tady obrovská spousta různých názorů. Já se musím ztotožnit se dvěma diskutujícími, možná paradoxně, tady s panem kolegou Olpuchem, který naformuloval velice pregnantně celou řadu myšlenek, s nimiž se více než 80% ztotožňuji. A pak zejména tady s kolegyní, která tady vyjádřila ten svůj laický názor, protože pakliže se někdo nezaujatý tady dívá na tu diskuzi, tak to opravdu vypadá, že se opravdu neposloucháme. Opravdu tady nejde o to, jestli máme kritizovat pány architekty, že vytvořili architektonické dílo, které je takové či onaké, nebo něco jiného. My se tady bavíme skutečně o osvětlení. Oni to neměli možnost to osvětlení udělat. Mě trošku zaujal tady názor, pán už tady není, ale občan není partner k jednání. Ale 150krát tady zaznělo, že občané nechtějí to a to světlo. Argumentuje se tady desítkami petic, které jsou podepsány, ale bylo řečeno, že občan není partner k jednání. To mi tak nějak nebere rozum. Ale když politici jednají tak, jak jednají, protože za nimi stojí většina občanů, také tady zaznělo. To je opravdu, říkám, pokud na tom tady trošičku budeme poslouchat a vzájemně si se vnímat, tak zjistíme, že se asi moc neposloucháme. To, co je asi největší problém, a zase souhlasím s těmi názory, které tady zazněly. Ano, občané si stěžují. Stěžují si na podobu Horního náměstí. Moje manželka má problém s kostkami, protože jí to ničí boty. Babička má problém, když napadne sníh a nestačí se náměstí rychle uklidit, tak jí ujedou nohy opravdu na té měděné tabulce. Že tam je málo světla, já osobně můžu říct, že jsem si už na to zvykl, že se mi to poměrně i líbí. A právě díky tomu, že je to nasvětleno celou řadou dalších doplňkových světel, tak se mi ani nejeví to náměstí jako málo osvětlené. Nepřímé osvětlení. Já si myslím, a dostal jsem na mail několik takových návrhů nebo podob moderních forem osvětlení, které de facto tady tuto problematiku rozptýleného světla řeší, a nemusí to být zrovna ty tolik kritizované a opravdu veřejností odsuzované plácačky. Dokážou to tedy, alespoň podle toho, co jsem viděl, i jiné typy současných svítidel. Škoda, že tady je pan kolega, který se měl zabývat těmi svítidly, není. Možná by nám to řekl. Zazněl tady design a technické parametry. Já jsem z toho všeho, prosím vás, pochopil jednu jednoduchou věc. A tady pan architekt to řekl těsně před chvílí, prosím pěkně, jestliže platí to, co tady kolegové říkali, a pomíním fakta z odkazy na pana Tesaříka, co začínal, nezačínal, já jsem s ním nezačínal, ani jsem s ním nekončil, já se za něho opravdu nebudu zodpovídat
už jsem to tady jednou říkal, často se vracíme do minulosti, ale to nechci komentovat. A asi i jedinou poznámku, kterou, jak jsem říkal, 80%, jsem s váma souhlasil, nesouhlasím s tím, že kdybychom si chtěli dělat ty levné populistické body, tak to budeme dělat úplně jinak, protože myslím si, že mezi těmi, kteří tady jsou, tak nebude tolik našich voličů. Ale abych to ukončil, prosím pěkně, tady mi to připadá jako tři konzília. Každé konzílium si mluví svoje a neposlouchá se. Pan architekt tady řekl jednoduchou věc. Pojďme se znovu o daném problému bavit. Byla tady otázka, jestli je jiné řešení než plácačky, se kterým by byl schopen souhlasit. A nemusí to být tady tato světlo. Takže to je to, co říkáme my. Říkáme, nespěchejme, nedělejme konečné řešení, nedělejme účet. Teď, když to není třeba vyřešit jako předvolební slib, pak to přenesme do dalšího období a já vidím, že je tu cesta, že se obě strany mohou dohodnout a najít kompromisní řešení. K tomu prosím, já osobně vyzývám. Takže já myslím, že čas se naplnil. Pane primátore, dávám slovo na závěr, vydržte, nebojte se, že bych už vás jako nepustil ke slovu, myslím si, že bylo dobré, kdybyste udělal tu, i tu tečku. To jsem tak nemyslel snad. Já bych chtěl říct, že právě to, co nás se dotýká, to, co máme rádi, to, co zbuzuje to slovo láska, když se začíná, ty emoce, to je to, co je třeba i blízké profesi architekta. Ta profesa architekta je právě namíchána z těch technických řešení, kdy musíme znát nějaké lumeny a normy a musíme uspokojit mentální rozložení každého klienta, pak když nás osloví a musíme se dostat do jeho kůže a udělat mu ten byt takový, aby byl tam šťastný, byl doma. To je architekt, to je dobrý architekt. Podsouvat architektovi, že to je diktátor, který manipuluje lidmi, je specifikace špatného architekta. A to, co potřebuje nejen architekt a celá společnost, je dobrý politik. A tragedií totality je, že v nás vychoval pocit, že ten, kdo dělá politiku, tak je prostě špatný člověk. A my nemáme šanci na lepší život, podle mého názoru, než podporovat ty nejlepší z nás, aby šli do té politiky a aby se o to starali. Já chci mít dobré politiky. Já chci si vážit svých politiků. Já jsem zažil spoustu jednání s předchůdcem dnešního pana primátora, s panem Martinem Novotným. Musím říct spoustu pozitivního, byl komunikativní, byl ochoten se s námi sejít, ale na druhé straně i on konstatoval, že město v oblasti architektury v otázkách soutěží, v otázkách autority městského architekta nefunguje dobře. Tady jsou obrovské rezervy. Takže já bych chtěl poprosit, buďte nám dobrými politiky. A tímto bych chtěl předat poslední slovo dnešního večera primátoru Martinu Majorovi. Tak, pane architekte, já děkuji a přesně netuším, co čekáte, že vám na tu poslední vstupku mám říct. Možná začnu odpovědi na dotaz pana architekta Pejpka. Já Horní náměstí samozřejmě vnímám jako umělecké dílo, ale svojí podstatou, nikoli jednotlivými stavebními prvky nebo doplňkovým mobiliářem. To možná tak na okraj. Já jsem sem dnes šel opravdu z jakousi téměř sváteční náladou. Já jsem se nechtěl hádat, jestli varianta Urban Star nebo plácačky svítí do prvního patra nebo nesvítí. Já to nevím. Zeptejte se těch, kteří bydlí na Dolním náměstí, pokud se tam půjdete teďka večer zeptat těch lidí, kteří tam bydlí, tak zazvoňte na zvonek a zeptejte se, jestli jim tam svítí. Já jsem přesvědčen, že nesvítí. Je to právě ta varianta, která využívá to nepřímé osvětlení, kdy ten širm nezachytí veškeré to emitované světlo, které vyzařuje ten zdroj a nakonec to vytváří jako ty nevzhledné obrazce, které jsou vidění v Ostravě, už jsme se tam bavili, ale já nejsem na toto téma odborník. Můj názor je takový, že prostě jsme ztratili 20 let touto dlouhou debatu o tom, jaký typ osvětlení má být na Horním náměstí. Já se snažím tu debatu nějakým způsobem akcelerovat a konečně tento spor vyřešit. Jinak za mě, kolegové, pěkné sváteční dny,
užijte si víkend a já vám hlavně děkuji za to, že jste dneska přišli a organizátorům toho dnešního večera děkuji, že mi vyšli vstříc a posunuli tuto debatu o hodinu později, než jsme měli s kolegou ještě jakési povinnosti související s oslavami dnešní Filipo Jakubské noci. Takže děkuji vám a dobrou noc. Na první noci, když přišli,